Dobrý den. Čau. Vítáme vás. Naši další. Teď se vám představíme. Já jsem Tomáš Gartner. Já jsem Roman Lucek. Bydlím v Jablonci. Já taky. Chodím na bojiště. Já chodím na hřiškách. Do prváku. Je mi 17 let. Je 17 let. A do této videa jsme si pozvali Tomáše Jiránka. Představ se. Čau lidi, jmenuji se Tomáš Jiránek, je 16 let, pocházím z města Japonec. Tak se mě sem pozvali, tak jim do Varošou samozřejmě, děkuju si. Rád koukám na vaše videa. Děkujem. Pracuji v směru. Kecám! Já si sradím. Tak děkuju hoši a já jsem všechno. A další host je Arvi Bala. Představ se. Čau lidi, já jsem Arvi. Mě je 15 let. A jsem rád, že mě tady kluci pozvali na svý show. A snad se to vám bude líbit. A se hodně zasmějete, no? Co hoši? Když nás lidi budeš se smějit. Jak se máte? Co? Jak se máte? Jak se máme, tak začnu. Tak já jsem fajn. Trošku jsem se pohádal se ženou. Je to prdeli. Ale jako celkem dobrý všechno. Já. No, já. Ano, ty. Já jsem vám ne nejhůř, ale ani ne nejvíc. Prostě jde to. No. Co tak? Co holky? To jsme oba zadaný, že jo? S kým? Já s Terkou, Rybákovou a to je takový. Já se rád rozhodla. To jste za ní rádi? To je snad jasný, ne? Hodně, nejvíc. A jste s ním šťastný? Ano. Jo? Ne. Nejšťastnější. Yes! Bože. Co máte právě teďka v kapsách? Jak ukazuj. Tak u mě chce nezespat. Zapalováč. Nekouřím, Terko. Nekouřím. Jsem na zapálení vohínku. Skautík. Druhá věc, co mám v kapse. A poslední. Vodafone karta. Jo, druhá strana, sorry. Vodafone karta, nejlepší operátor a to je všechno, co v kapsách má. Jsem chudý. Ty ty Arby? Já. Já mám telefon. Tak, no tady už nic. Začnu sem. Je. To je tlačítko. Musíš to přilepit. No, tlačítko, to mi vypadlo z notebooku. Je to C, jo? Cčko. Cecilka. Fortuna. Makro. A tiket. Tak, další. Tady mám slovku. To je od mý ženy. Tady jsem hrál podval a vyhrál jsem peníze. Je tam dvojka, teď už tam je 17 a dvojka se vyhne. A je jelení lůj. Tak, to je všechno. Ne, není, ještě něco jsem tady mluvil. Hej, zapalovač. Nějakej tezrovka. Vidíte. A ještě tady mám cigára. Někdy si, no někdy spíš pořád, ale snažím se přestat kouřit, ale někdy mi to jde, někdy ne. Závidíš, že může přestat, to je snad jasný. Jo. A co děláte přes den? Co děláte přes den? Tak zavíme tady, je babu, nebo jsme se ženama. Bylo to spíš podle času, no, když je ta škola. Do který nechodíme přece. Nechodíme, jenom. Naše ženy nás za to doma. Smíju se nám. Jemu se směje, mě mlátí, mě dává děla. Přesně. Dává faká mu přes dva na nos. Nedělám si prdel. Tak jako
když už jdem do školy, nebo když už jdem do školy, tak po škole jdem sám nejspíš, že jo, nebo jdem s těma ženama. A když do školy nejdem, tak jsme to, spolu. Tak jsme spolu, prospíme. Co zní, ty vole. Ne, jakože spíme spolu, ale jakože prostě jako, spíme u sebe. No, a to. Jakože u sebe doma. No a to. A prospíme to a jdem sem a tady zabijeme celý den a takhle to je jakoby, to je každý den takhle. Teď já nemusím ani říkat, co dělám přes den, že on řekl to, co bych řekl já. A co děláte o víkendech? O víkendech, dřív jsme chodili chlastat. Nehojte na nás bengal, my jsme plnoletí. A vy jste věděli? Ale stej, ale jako... No taky sází a není plnoletý, kdo ví, když tak. Volejte. Takže jako teď jako už moc nepijem. Už jsme přestali s tím kvůli ženám. No ve všem jsou ženy, ve všem jsou ženy. Jako občas je takhle louplem tam onáčka, víš co? Ale jo, trošku měli jsme jenom pivo na půl. Došli jsme úplně pojít domů, pamatujem si cestu. Aspoň já, jo? Došli jsme domů. Lezli jsme přes balkon. Lezli jsme přes balkon. Ve dvě ráno. Ve dvě ráno jsme lezli přes balkon. A to jste byli jenom na jednom pivu, jo? No. Na jednom ne, to jsme si jenom cucli. Jo, aha. No. My jsme si udělali šťávu, ale nějak moc hustou, tak nás trochu... To bylo se do mnou furt nejlepší, když jsme mluvili. Ne, včera jsme prostě jsme pili, no. Z dva rumy. Ale já nechtěl, on. Jo. Do prdele, cože? To je pravda, ale. Ej, tohle je pravda, ale. Ty vole. No co? Dobře, pokračujem. A kde je vaším vzorem? No. Já se snažím jenom podle jednoho zpěváka si dělat 20, protože se mi to fakt líbí. A jinak to jako vodkala tohle, tak to prostě si dělám. Prostě to se mi líbí tu nosem. A to je, jaký zpěvá? Zeň malý. Měl si dobře ty vlasy. Kvůli toho se snažím dělat. Tak snad tam mě vidíš, já jsem original. Já se nesnažím v oblíkat se jak někdo, říkal tady Žaku. Taky... Stejný džíny, stejný trenky a kaníčku. A to neznamená, že chci jako být jak on. Jako sorry lidi, ale... No, musíme, jo. No. To radši nečti. Tak co, kluci? Co, kluci, hodíte si, nebo si nehodíte? Teďka Tomáš si ztratil mobil, tak jeho máma píše na moje, co si tak napsala. Tome, pojď domů, už se najíst. Pindouř. Cože? Pindourku můj! Asi pindourku! To bylo něco k smíchu, jo? Ukazoval. Je to nevlastní, jo? To si máma spletla čísla asi. Hodíte si teda nebo ne? Já jsem kámo tady tomu přeborník, to já Jeffreyho tahám furt. Furt tahám Jeffreyho za špaga. A ty Harby? Já jsem zapomněl, že jsem na to se hodil. Ale já jsem taky nehodil už dlouho. Abyste si nemysleli, že jako třeba před 10 minutama jsem tady tahal. To fakt ne, taky to už asi tak dvě hodiny tady natáčíme. A konečně už zase tady došlo na video Bora. Tak jsem tady ten film, co s tím hovím, vole? Taky proto budeš Arblonka. Marino. Jo, tak... Někdy, ale... Už tě to nemají, že jo? No, když by to potřeboval nějaký jiný vzory, ale... Vzory? To je, no, jazdučka. No. Ale to máte rádi. Chceš to vidět? Jak to máte? Lidi! Pořádně moc neč? Byli tam lidi, já jsem to neviděl. A neboj se, Terko, jo? Neboj se. A ty, Harby? Tak já to mám prostě rád pomaličku a abych udělal dobrý zážitek ty holce, ne, prostě mě bol, aby rozdělal. Ale já tady to nedělám, ale prostě, já prostě pomaličku. Se začátku to je jasný, že hned nepůjdu, pojď, ne, mozek, to ne, má to rád drsně, ale prostě se začátku pomalu a pak, wow, a feel good. Dobrý, jedu dál. Co si myslíte o naší show? Legendoš, legendoš Parkoš, ty vole. Se pojď směš. No tak co mám dělat jinýho, že jo? Dovolení, vole, tady.
Měl jsem vtipnej koláč samozřejmě. Od mámy dobrý. To si myslím o vaší show, jo? Ano. Je fajn. A v Japonci se prostě takovýhle lidi nenajdou. Tady ty díře velký. A vy takovýhle věci dělali. Tady jsou prostě... Nechci úplně urážit, to mě se takovýhle, ale prostě ty lidi prostě na to sadou. Ale konečně se někdo našel a hodně štěstí. Na pokračování se přijdou, snad budete mít dalších 200, 300 lidí. A snad bude tohle video nejlepší z těch všech. Samozřejmě, že bude. My zatím jsme první, ale budeme to víc. Co? Poslední. To ne. Našima ženama natočte, vole, to bude pro nás dlouho pomlouva. Oni se moc nezajímají. Tak ukažte ještě nakonec videa, co máte za boty a ponožky. Já jsem já mám klub, boty, jediný, super, a ponožky, mám metíry, mám čistý. To radši nehoši. Boj, ty vole, tebe smrdějí nohy. A ty vole, jsi sprknul, tak co? Tak jo, hoši, my se loučíme a odcházíme. Děkuji. Takže děkujeme za skvěnutí. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like. A sdílejte a sledujte naši stránku a budete se dozvídat další informace. Takže děkujeme a nashledanou. Velký potlesk! Yes.